Dobrý den, Davide. Dobrý den. Davide, dnes je doba moderních a chytrých izolačních materiálů. A já si myslím, že všechny tyhle předpoklady moderní doby splňuje vaše chytrá pěna. Co to vlastně je? Tak chytrá pěna je izolační materiál, který je pořád poměrně nový na českém trhu a tento izolační materiál je v podstatě dokonalý v tom, jak řeší zateplení. To znamená, že velmi jednoduše dopadá jako tekutina, několikanásobně nabývá a dokonale tak vyplňuje veškeré mezery, prostupy a spáry. Jaké druhy chytré pěny máte? Tak jsou vlastně dva základní druhy, je to známe pod označením měkká pěna a tvrdá pěna, s tím, že se liší jejich vlastně použití. Ta měkká pěna se používá pro vnitřní aplikace, zateplení podkroví, podlah, stěn, stropu a tak dál. A tvrdá pěna převážně pro venkovní aplikace, zateplení základů, fasád nebo plochých střech. Jak se aplikuje? Tak aplikuje se pomocí speciální technologie. V podstatě pokud si budete chtít vy zateplit rodinný dům, přijede vlastně dodávka, ve které je ta technologie. Aplikátoři si vytáhnou pouze hadice vlastně do toho daného prostoru a pomocí aplikační pistole vlastně nanáší tu izolaci. Jo, samotný ten princip je velmi jednoduchý. Pěna je složena ze dvou komponentů, které se mísí vlastně v té pistoli. Okamžitě, jakmile se smísí, dochází k chemické reakci. Ta pěna jde pomocí té pistole vlastně na tu danou plochu, expanduje a stává se vlastně už tím izolantem přímo v tom prostoru. Jak je to s cenovou relací, s cenovou hladinou? Tak cenová relace, bych řekl, že za poslední doby už zamířila k těm příznivějším hladinám. To znamená, že dnes je ta izolace srovnatelná cenově s konvenčními izolanty, jako je polystyren nebo minerální vata. Dokonce v některých případech i výrazně levnější. Jako příklad bych uvedl třeba ploché střechy, kde díky dokonalosti toho materiálu, tím, že nahrazujeme několik vrstev, které jsou spojeny při klasickém zateplování s polystyrenem, tak se dostáváme třeba i o 100-150 Kč na metr čtvereční levněji, než je ta izolace s polystyrenem. Kdybych chtěl zateplit někde chytrou pěnou, kam se mám obrátit? Poradíte mi? Tak určitě rád. Nejjednodušší je navštívit webové stránky www.chytrapiena.cz, kde je kromě samozřejmě podrobných informací, hlavně poptávkový formulář, který je zcela nezávazný, kde jsou ty základní informace k tomu, abychom mohli nějakou cenovou kalkulaci vytvořit. Tento formulář se automaticky odešle do rozpočtového střediska, odkud vám přijde základní vlastně nacenění. Následně vás kontaktuje obchodní oddělení a domluvíme s vámi podrobnosti návštěvu technika, který přijde přímo k vám, přiveze vám vzorky, poradí vám s tím technickým řešením přímo na místě, kterou pěnu zvolit a tak dál. A uděláme vlastně takzvanou finální cenovou kalkulaci, kdy už to máte přesně na korunu. Samozřejmě celý tenhle servis je naprosto zdarma. Ještě otázka, kterou se asi položí každý stavebník. Jak dlouho ta chytrá pěna vydrží? Jaké jsou záruky? Tak chytrá pěna je úžasný materiál v tom, že v podstatě její životnost se rovná životnosti stavby. To znamená, že už v čase nesedá, neřídne, žádným způsobem se nevytrácí, tak jako to známe třeba s minerální vatou nebo s polystyrenem, kde jsou tyto problémy. A naše společnost dává záruku 40 let, což si myslím, že na českém trhu je poměrně unikátní a je to dostatečná záruka toho, aby to pro vás byla jistota vlastně nějakého umístění té izolace a spokojenosti. Pane řediteli, děkuji za rozhovor. Děkuji taky, hezký den přeji. Tak já myslím, že chytrá pěna rovná se chytrá volba.